Tak jako každý rok i letošní poslední dubnovou noc vzplanuli ohně v Hrobčicích na Teplicku, kam přišli nejen místní upálit čarodějnici na opravdu veliké vatře, opéct špekáčky a užít si všeobecného veselí za hudebního doprovodu kapely Miniband. Dneska tradičně, jako každý rok, po celé republice pálení čarodějnic. Takže máme tady úžasnou kapelu, velký oheň, buřty a zábavu. Na Valpurzinu noc se pilně připravovali a těšili i v místní mateřské škole. Ve školce teď proběhlo malování na obličej. Děkujeme obci, která zařizuje každoročně prostě tohleto malování. Děti se těší určitě moc vždycky, těší se na táborák, na buřtíky. A s dětma jsme vyráběli bramborový čarodějnice z brambory. Akce pálení čarodějnic se opět povedla díky počasí, pořadatelům, dozorujícím hasičům a především šikovným a skvělým čarodějkám a čarodějům.